Děkuji uctivě, dobrý večer. Možná jste stejně jako já sledovali udělování cen Grammy v Americe, to jsou ty hudební ceny, teda ten pořad, ne televizní to. Já tyhle ty děkovací pořady, to se nedá vydržet, protože tam, kde by vystříhali všechny ty poděkování, tak by to trvalo asi 7 minut, ale s těma děkovačkama to je vždycky 3 hodiny. Ale mě zajímá, já jsem se na to díval jako na webech a na časopisech, mě zajímá za prvé Taylor Swift, to je fenomén, že jo? Protože Evropská unie ji požádala o pomoc, to jsem byl úplně fascinovaný, to je asi poprvé, kdy Evropská unie požádala zpěváka. Oni to teda nespecifikovali, jakou pomoc. Možná, že bychom se rozespívali všichni. Ale zrovna tak o ní usiluje Joe Biden, aby mu jaksi vyjádřila podporu. Ona mu ji minule vyjádřila, tak to teď chce taky. Města jí prosí, aby udělala koncert u nich, protože to je prej miliarda dolarů do kasy města. Obchod, všechno možný. Tak já to sleduju, to je fenomen, který tady dlouho nebyl. Vlastně ona by mohla být místo OSN, kdyby na to přišlo. To takový vládce světa dneska. No ale zajímavý byly i ty trendy, to je dobrý na to koukat. Tak ty zpěvačky vesměs přicházejí jako chytrý horákyně, napůl svlečený, napůl oblečený, ta nahota tam hraje významnou roli. U některých to samozřejmě jaksi akceleruje ten půvab, u některých je vidět, že jsou nesoudný. Ale zajímavý jsou třeba tetování. Některý už si tetování zaličujou, zatímco jedna měla připravený slavnostní tetování na čele a odhalí ho, až když jde na jeviště. O tom uvažuju částečně. Že bych si tady udělal dobrý večer. Ale jenom to prozatímní. No ale i ty muži a Lenny Kravitz, který ho znám, to je velmi dobrý muzikant, tak jsem si všiml, ten měl průhlednou košili. Tam už se prolínají ty prvky toho dámského oblečení s tím mužským. Prostě takovou košili, která byla celá průhledná. A já jsem pochopil, že když máte figuru a máte ten six-pack, no tak ho máte k ničemu, pokud ho máte zakrytej. Takže on jak si ukazuje to nádherné tělo, taky to zvážím. Já nemám six-pack, já mám big-pack, ale... No a do toho všechny noviny psali, že se tam odehrála bomba, překvapení, šok. To mě přitáhlo ke všem těm článkům. Představte si, co se stalo. Taylor Swift tam oznámila, že v dubnu vydá další desku. Já byl úplně hotový. A řekla, 2 roky jsem to před vámi tajila a teď, až půjdu do zákulisí, tak hned dám obal na sociální sítě. Já jsem byl úplně fascinovaný, jaký překvapení ona umí nachystat. Věřili byste tomu? Další deska v dubnu. Díky, Taylor!